Poladí klid, odpočinek na lůžko. Nemusí zrovna ležet, ne? Jsem vždycky musel. Aha, a co je psáno o vynášení zbytků z jídelny, no? No, co je psáno? Dej to sem, ha? Tak ať se to víckrát neopakuje. Běž. Ukaž. Dobrý. Co to děláte, he? Máte v chatkách, je polední klid. My se tady mějeme. Víte, jak se tady stává, že odepadí ti trestá, tak chtěla mi tí. Popravou. A přijďte si vidět, co to znamená. Dobře, proč jak se to užili se stát? Se mnou nejsi randa. Všichni to vědí. Zmizte, nebo zavolám Bizona.